musím říct, že třeba spousta... Jeho tvář známe z televizního seriálu Četnické humoresky a jeho hlas na nás promlouvá z Českého rozhlasu. Řeč samozřejmě není o nikom jiném než o Zdeňku Junákovi, oblíbeném českém herci, dabérovi a moderátorovi. Ten přijel na Valentýna navštívit seniory do Šardic. Společně pobesedovali, zaspívali a hlavně se zasmáli. Od té doby, co jsem tady nebyl, tak jsem dovršil věku 65+. A zjistil jsem, že najednou mám obrovské výhody. Opravdu, když jako člověkovi tak trošku slouží to zdraví, samozřejmě každý máme nějaké problémy, to se nedá nic dělat. Ale když tomu člověku slouží jako tak trošku to zdraví, tak třeba jezdím vlakem téměř zadarmo. Téměř. V Praze jezdím dokonce dopravními prostředky zadarmo. V Brně ještě ne. Pan Junák už u nás vystupoval asi před 4 roky a my každý rok měníme program a ptáme se i seniorů, co by je tak zajímalo, a pan Junák je velmi populární, protože uvádí ty jeho oblíbené a skutečně báječné srdcovky, takže proto jsme oslovili agenturu, která nám sdělila, že pan Junák je naštěstí v tento termín volný. Moravské Slovácko, to je můj domov, to je tady, že jsem tady strašně rád, měl jsem asi 2 nabídky do Prahy, ale Moravu nemůžu zaradit. Celé odpoledne se neslo ve veselém duchu a do programu se zapojili také samotní seniori, kteří si co do pobavení publika nezadali se Zdeňkem Junákem. Jde školka po lesní cestě a uvidí tam přijetou lišku. A paní učitelka říká, děcka, co to je? Nikdo se nehlásí. A paní učitelka říká, děcka, my se o tom učíme ve škole, vy to nevíte. A Pepíček vyjde z řady a bude to toho říkat na kutka, že by to byl delenín. Já osobně mám strašně ráda pana Junáka, protože já ho každodenně poslouchám a dokonce jsem vyhrála aj sudoku, když jako jsem soutěžila. Já ho mám strašně ráda. A i v televizi a ty četnický humoresky, to bylo na jedničku. A v rádi, když poslouchám, to se mě strašně líbí. To je na jedničku. To lepšího jako vypravěča by moc nenašli, to je na jedničku. Jak už jsme tu zmínili, Zdeněk Junák je velmi oblíben posluchači Českého rozhlasu, kteří si nemohou vynachválit jeho pořad srdcovky. Strašně rád dělám se slovem. Potom víceméně v těch srdcovkách, když budeme mluvit o nich, tak mám dost jako volnosti. Ano, svazují vás třeba ta přáníčka, která musíte splnit, že jo, jasně, protože jinak by posluchači byli zklamaní. Muziku mi dodává, že jo, hudební režisér, to jako jo, ale víceméně mám tak výborného nadřízeného, že mi tam dává trošku volnou ruku, takže vlastně můžu dneska, protože jsem na světě 68 let, tak můžu zúročit to, co jsem jako viděl, s kým jsem se potkal a podobně. Zdeňka Junáka známe jako velmi činorodého umělce, nás ale zajímalo, jak se na hereckou dráhu dostal. Za to všechno může jistý herec Miroslav Suchý. Bohužel už není mezi námi a on byl dlouholetý člen divadla v Hradci Králové. A protože on měl příbuzenský vztah s našimi sousedy v Uherském Hradišti, nebo ve Starém městě teda respektive, tak jak se tak po prázdninách jezdíval na takový ty rekreace ROH, mám na mysli na ty podnikové chaty a podobně. A můj tatínek byl ředitel Mihoravských cukrovarů, takže oni měli třeba na Vranovské přehradě chajdu nebo na Plumlovské. A tak se jezdilo, že jo. A teď jako můj brácha hraje na kytaru, že já tam šmrám na kytaru, se různě blblo u těch ohňů, a ten Mirek mi právě říká, ale Zdeňo, co chceš dělat po 12 letech, protože tenkrát to byla 12 letka, SVVŠ, po maturitě. A já říkám, že náš tata chce, abych šel na tu chemickou, víš, ale nechceš zkusit divadlo, a tak to všechno začalo. Besedy se seniory jsou v Šardicích pravidelnou záležitostí. Vedení obce je informuje o aktuálním dění a plánovaných projektech. Poté hosty čeká zajímavý program, během kterého mohou strávit čas s přáteli. Při zahájení je seznamují se záležitostmi, které by je mohly zajímat, ale nechci je hodně obtěžovat, protože skutečně čekají na toho hlavního hosta. Ale pak jsme jim rozdávali dotazníčky, kde věříme, že nám napsali odpovědi, a na základě vyhodnocení toho dotazníku pak můžeme dál pokračovat v přípravách nějakých akcí, které seniory zajímají. A pak je chceme hlavně upozorňovat na možnosti přihlášení se na mobilní rozhlas a na různé záležitosti, které se týkají jejich bezpečnosti. Do horna jedem hopem,
tam se paklanem svým svačným, horák stačí ti jen ten den a už víš, co je v něm.